Vítáme vás ve studiu Frame, letos trošku v alternativní podobě, ale nepřijdete o žádné přednášky ani zajímavé prezentace. Všechno najdete na našich stránkách www.framefestival.cz. Jako prvního hosta přivítám paní Markétu Čekanovou z Postbela, která nám představí knihu Rollout the Barrels. Paní Markéta Čekanová. Krásný dobrý den. Já jsem z plzeňské pobočky Paměti národa a v letošním roce, kdy jsme si měli připomínat 75 let od konce druhé světové války, jsme vydali knížku komiksově zpracovaných příběhů osvobození západních Čech. Jmenuje se příhodně Rollout the Barrels, což je refrén známé písničky, se kterou tehdy američtí vojáci do Plzně přijeli a ku podivu tady ji všichni znali, ale s úplně jiným textem. Úplně stejně jako jinde po světě ji znali taky se spoustou jiných textů, tedy Škoda lásky. Tahle písnička se před 30 lety, v roce 1990 na jaře, stala symbolem prvních oslav osvobození Plzně a západních Čech americkou armádou, protože my jsme si nesměli ty dlouhé roky komunistické vlády připomínat, kdo nás osvobodil. Nás ve školách učili různě, že nás osvobodili vlastně Rusové v amerických uniformách, nebo že se západ Čech osvobodil jaksi zázračně úplně sám a podobně. Takže když v roce 1990 se mohlo znovu začít říkat, kdo nás osvobodil, přišel Honza Vyčítal s písničkou, kde se opět tenhle ten motiv té Škoda lásky s textem Rollout the Barrels objevil. Stalo se to velikánským hitem. Takže my jsme letos chtěli připomenout nejenom 75 let od konce války, ale taky 30 let od prvních znovu svobodných oslav osvobození západních Čech spojeneckými armádami. Bohužel situace tomu ve finále nepřála, takže z celých velkolepých oslav osvobození vlastně zbyla jenom tahle ta naše knížka, která zachytila 11 osudů lidí, kteří nějakým způsobem prožili ten konec války na západě Čech. Jsou tam dětské vzpomínky nebo mladistvé vzpomínky lidí, kteří tehdy žili v Plzni a v okolních obcích, ale i vzpomínky vojáků, kteří přišli s těmi spojeneckými armádami. Ať už jsou to američtí vojáci, belgičtí vojáci, anebo dokonce Češi ve službách Pettnovy armády. Jejich vzpomínky nejsou nějakým podrobným kaleidoskopem toho, co se tehdy odehrálo na západě Čech, ale spíš jsou takovým odrazovým můstkem. To osvobození se stalo začátkem toho, co se odehrává potom dál. Takže ty příběhy vypráví i další dějství v letech 50. Měnová reforma 1953 a velké bouře v Plzni. Rok 1968, 70. léta, rok 89. To jsou tedy ty české příběhy, ale objevují se tam tahle ta desetiletí i ve vzpomínkách těch amerických nebo belgických veteránů. My jsme ty vzpomínky, které máme zaznamenané ve sbírce Paměti národa, dali do rukou studentů Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara Západočeské univerzity. A oni si mohli vybrat, který z těch příběhů kdo chce zpracovávat, co ho nejvíc oslovuje, co je mu blízké, co je pro něj zajímavé. Pro nás bylo třeba zajímavé to, že řada těch studentů, kteří se na tom podíleli, nejsou Češi. Jsou to zahraniční studenti, takže si museli i oni najít svoji cestu k tomu příběhu, k těm reáliím. Nejenom proto, že je jim 20 a ten rok 1945 je pro ně už tak strašně daleko, zhruba stejně jako bitva na Bílé hoře nebo dinosauři. A museli si nastudovat třeba, jak vypadaly americké uniformy, vozidla, v nichž tehdy američtí vojáci přijeli, nebo i civilní móda lidí, kteří je tenkrát vítali. Ale museli si nastudovat i skutečné reálie, jako jedna dívka, která je z Mongolska, tuším, a kreslila příběh Luďka Dembovského, kde figurují skaučtí bobříci. Většina z nás ví, co jsou to bobříci, nebo alespoň má nějakou matnou představu, co je bobřík odvahy, bobřík mlčenlivosti a podobně. Ale Nguyen vůbec netušila, co to jsou bobříci, netušila, co to jsou skauti. S tím vším se musela v rámci své práce na tom příběhu seznámit. A vůbec práce na těch příbězích znamenala pro studenty nutnost seznámit se nejen s příběhem jako takovým, ale třeba v případě
toho příběhu, který právě teď běží za mnou, to byla i mravenčí práce v archívech. Protože jde o příběh jednoho z amerických vojáků, který během té postupující fronty v Německu získal fotoaparát a s tím pak fotografoval všechno, co se kolem něj dělo, celou tu cestu spojeneckých vojsk až do Československa. A my z našeho příběhu víme, že ty fotky zůstaly zachované, že jsou. A teď nastala situace, kdy studentka, která tenhle příběh kreslila, musela ty fotky dohledat. Takže jsme pátrali, ve kterém archivu jsou, kam vlastně přišli, jestli doopravdy existují, jestli se někam mezi tím během těch desetiletí nestratili. Skutečně je našla, takže pak se v tom příběhu objevují kreslené fotografie tak, jak doopravdy je američtí vojáci přivezli, že tam vidíme to, co se doopravdy v tom roce 1945 odehrávalo. To je tedy příběh Jamese Duncana, fotografa, po kterém zbyl úžasný dokumentární materiál z konce druhé světové války, z osvobození západních Čech. Vůbec studenti se museli seznámit s těmi reáliemi, ale leckteří kontaktovali i přímo ty pamětníky, protože řada z těch pamětníků ještě žije, takže je kontaktovali a znovu si od nich třeba nechávali vyprávět nebo si nechávali připomínkovat ten příběh, který kreslili. Úplně první příběh, který v knížce je, je příběh Pavla Hausnera, který jako desetiletý kluk s kamarády bydlel kousek od Borského parku, kde byl kemp americké armády a kluci tam samozřejmě lezli, všechno je tam zajímalo a vůbec ze všeho nejvíc je zajímala odpadková jáma, ve které se nalézaly jednak obálky z dopisů, ze kterých kluci strhávali známky, a pak se tam taky nalézali, a to je pro vás jako pro příznivce komiksu velmi zajímavé, komiksové časopisy. Pavel Hausner to všechno sbíral, začal se zajímat jak o známky, tak o komiksy a výsledkem se stalo, že je dneska velmi uznávaným odborníkem na filatelii a taky velikánským znalcem komiksů. A on právě ten svůj příběh velmi detailně připomínkoval. Opravdu šel s autorem toho příběhu políčko po políčku, výjev po výjevu a připomínkoval tam detaily toho typu, jaké jsou hlavice bomb, které se tam objevují, že jsou svrhávány na Plzeň nebo šaty, které měla maminka na sobě a podobně. A vybrušovali společně ten komiks do opravdu dokonalé podoby tak, aby byl pan Hausner jakožto milovník komiksu spokojen. Dali jsme mu do toho příběhu i jeho oblíbenou fotografii, kde je on v americké uniformě a v ruce drží nejcennější ze svých komiksů, které tehdy zachránil z té odpadkové jámy. Takže je tam on na téhle fotografii a tenhle ten komiks se objevuje i v tom kresleném příběhu. Příběh, který teď tady běží za námi, je příběh Jaroslava Kroba. To je jeden z těch Čechoslováků, kteří přišli se spojeneckými armádami do Československa po dlouhých peripetích a cestě kolem světa a pak přišli osvobodit Československo. Druhý takový příběh je příběh Petra Majera. Ten je ještě zajímavý tím, že Petr Majer byl Žid, takže utíkal před Hitlerem ještě z jiných důvodů. Utíkal proto, aby si vůbec zachránil život a po návratu vlastně zjistil, že z celé jeho rodiny přežila jenom teta, se kterou se úplně čirou náhodou během té osvobozovací euforie také potkal a měl z toho obrovskou radost. Jak už jsem říkala, tady ty příběhy zachycují všechny možné aspekty nejenom roku 1945, ale i toho, co se odehrávalo později. Naprosto ukázkovým vyprávěním té proměny světa od druhé světové války přes léta následující až po přelom 90. let a začátku 21. století je příběh Erla Ingrama. To je muž, který je ikonou mezi těmi americkými veterány. Američtí a belgičtí veteráni, byť jsou to pánové na hranici stovky, stále do Plzně jezdí. Už několik let je to každý rok naposledy a vždycky další rok přijedou znovu.
letos tedy samozřejmě z logických důvodů nemohli. Uvidíme, zda někdo z nich přicestuje ještě příští rok. Earl Ingram je ta vůbec největší hvězda, která do Plzně každoročně přijíždí. A jeho příběh se odehrává v 60. letech, kdy on sloužil na základně v tehdejším západním Německu. A při plnění svých povinností ještě s jedním kolegou pod důstojníkem se tam dostane až k zadrátované československo-německé hranici. A on tam hledí přes ty dráty do Československa a vypráví tomu svému kolegovi, co zažil při osvobození, jaké to bylo, co mu tam běželo hlavou, jak ho lidé vítali, jaké to bylo úžasné, skvělé. A končí tím, že kvůli komunistům se už do Československa nikdy nepodívá. Samozřejmě po roce 1990 se on stejně jako řada dalších veteránů do Československa podíval a ne jednou a vrací se. Pro ty veterány je zajímavé to, že když přijíždějí, tak se pořád setkávají s neuvěřitelně vřelým přijetím, pořád mají pocit, že ta atmosféra roku 1945 v Plzni zůstala a že tam je pořád živá. Dokonce jeden z pamětníků nám při natáčení říkal, že je to pro něj obrovskou satisfakcí. Byl to belgický voják, belgický veterán, protože on doma v Belgii nikdy nebyl takovou celebritou, jakožto voják, který osvobozoval zemi od nacismu, jako právě v Plzni a v Československu a v České republice. Proto se rádi vrací, protože u nás jsou vítáni a oslavováni a doma už vlastně se o těch jejich skutcích a o tom konci války příliš nemluví. Samozřejmě je to u nás dáno tím, že my jsme o tom těch 40 let mluvit nesměli, takže o to víc si to užíváme a rádi se k tomu vracíme. Tady je právě příběh Earla Ingrama, o kterém jsem teď mluvila. Na knížce Roll Out the Barrels je určitě velmi zajímavé i to, že tím, že se na těch příbězích podílelo 11 různých autorů, každý ten příběh je zpracovaný jinou formou. Každý ten autor to uchopil po svém, každý sáhl po jiné technice, po jiných vyjadřovacích prostředcích. Takže když se do ní začtete, tak přecházíte z jednoho stylu do druhého. Máte to nejen jako příběhy, jako historické obrázky, ale také jako zajímavou studii, jak mladí autoři dnes pracují s komiksem a jakou techniku a jakou třeba i barevnou škálu si pro své příběhy volí. My jsme zároveň ty studenty oslovili, aby vždycky k tomu svému příběhu, který zpracovávali, napsali nějaké krátké vyznání, co jim ta práce na tom příběhu dala, co je zaujalo, co je překvapilo, s čím se museli nejvíc popasovat, s čím tam nejvíc bojovali. A právě řada z nich mluví i o tom, jakou barevnou škálu nebo jakou techniku pro stvárnění toho komiksu zvolili a proč. Takže se můžete začíst i do toho a určitě vás to v lecčems překvapí a dozvíte se tam ledacos zajímavého. Nyní přichází příběh jediné ženy, kterou v knize máme, a to je snový příběh Pěvuše Kohoutové, která na začátku války měla takovou spíše noční můru o tom, jak válka bude probíhat a jak skončí. Bylo to doslova proroctví. A to je právě příběh, který nakreslil Tomáš Pánek a v tom kratičkém medailonku, který tam k tomu napsal, píše, že ho to vlastně velmi bavilo právě proto, že to byl sen a zase mohl pracovat s tím příběhem úplně jinak, než kdyby to byly reálné vzpomínky, reálný příběh, něco, co se staví na skutečnosti. Takže i tomu odpovídá ten styl kresby, barevnost a to, co tam můžete vidět. Je to vlastně divadlo. Studenti, když pracovali na těch příbězích, tak měli do značné míry volnou ruku, samozřejmě vybírali si ten příběh, který se jim nejvíc líbí, ale měli ho už předzpracovaný, protože první, kdo dostal příběhy do ruky, byla scénáristka Kristýna Plíhalová. Ta si musela nastudovat všechny ty příběhy, které máme natočené,
jak jsou ty vzpomínky pamětníků zpracované, sepsané, prohlédnout fotografie, které k tomu máme k dispozici. A na základě toho napsala scénář pro ten komiks a s tím pak studenti pracovali. Vlastně poprvé v životě většina z nich přišla do styku s někým, jako je scénárista, a tak se učili ještě i tuhle práci. Ta práce na těch komiksech pro ně byla nesmírně komplexní školou. Na závěr ještě dostali i text, který je právě výňatkem z naší databáze, kde je ten příběh celý pamětníkův plus případně další autentické dobové fotografie. Dobové fotografie pro ně byly velmi důležité, protože do těch příběhů opravdu se snažili zachytit podobu toho člověka tak, jak reálně vypadal v té době, kdy se příběh odehrává. Ať už je to jeho dětská podoba z května 1945, nebo potom jeho reálná podoba v 90. letech nebo v současnosti. Takže opravdu vycházeli ze spousty autentických materiálů a o to možná složitější tu práci měli, že si nemohli jen tak vymýšlet, jen tak volně tvořit, ale museli dbát na velmi velkou autenticitu a věrnost. Příběhy z konce války jsou zajímavé tím, že tam je ještě ten ozvuk války, pak se tam objevuje ten pohled do těch dalších let, kdy po tom osvobození nepřišlo to kýžené a očekávané radostné lepší příští, ale přišla opět léta neveselá až drastická. Ale i tak se ve spoustě těch příběhů objevuje nějaký humor, nadhled, vtip, nadsázka. A to je další věc, kterou si leckdy ti studenti právě v těch svých medailoncích pochvalují, že jim byl třeba blízký náhled toho pamětníka, jeho postoj k životu, to, jak se stavěl ke všemu, co ho v životě potkalo, k tomu, co prožil, k tomu, co viděl. Tady právě odjíždí příběh Petra Majera, o kterém jsem mluvila. To je tedy ten Čechoslovák, Žid, který uprchl do Palestiny, aby se pak vrátil v řadách Petnovy armády a osvobozoval západ Čech. Další příběh je příběh Luise Žihula. To je jeden z těch belgických veteránů. Ten příběh je zajímavý zase tím, že jeho jednotka osvobozovala nebo pomáhala osvobozovat koncentrační tábor v Holíšově, což je malé město mezi Plzní a Domažlicemi. A tam byl koncentrační tábor menší mužský, větší byl ženský a byly tam skoncentrovány ženy především ze západní Evropy. Bylo tam velké množství Francouzek. Například nejznámější z nich je Madame Michelin, která tam byla vězněna. A příběh Luise Žihula je o tom, když oni jako belgičtí vojáci tam přišli osvobozovat ten tábor nebo pomáhat těm osvobozeným ženám, jak ty ženy byly překvapené a dojaté, že slyší francouzštinu. Protože byly přesvědčené, že ten jazyk už v životě neuslyší. A najednou se tam objevili vojáci, pravda belgičtí, ale mluvili francouzsky. Takže to jsou jeho velké vzpomínky a on jezdí každoročně nejen do Plzně, ale právě i do Holíšova, je čestným občanem Holíšova, velmi si ho tam považují, má to tam velmi rád, vrací se. Bohužel ten tábor už není možné navštívit, tam to byl původně soukromý majetek, byl to původně mlýn a po válce se z toho stal, jak už to tak v Československu bylo, státní statek a na Prahu 90. let to celé šlo do soukromých rukou, v okolí vznikly parcely a stojí tam dnes rodinné domky, takže se k areálu někdejšího koncentračního tábora v Holíšově ani člověk nemůže přiblížit. Jediné, co ho připomíná, je tam pamětní deska. U jejíhož odhalení Luis Žihul také byl. Kniha paměti, to je příběh Miloslava Čelakovského, což je výtvarník, který jako kluk zažil nálety na Plzeň v roce 1945. To jsou ty první obrázky, které se nám tady objevují. Nálet, který Miloslav Čelakovský zažil s maminkou, schován v krytu pod plzeňským pivovarem.
Potom, jak dál dorůstal, tak do jeho života zasahovaly všechny ty velké okamžiky československých dějin 20. století. 1. června 1953 se v Plzni připletl k demonstracím proti měnové reformě a to byla první kaňka do jeho životopisu. To je jeden z těch obrázků, které se nám tady teď objevují. Pak přichází 21. srpen 1968, kdy Miloslav Čelakovský v plné polní očekával mobilizaci. Nepřišla. Na Prahu 70. let, jakožto učitel, se musel vyjádřit k tomu, zda souhlasí se vstupem spojeneckých vojsk. Chtěl nesouhlasit, ale zároveň chtěl zůstat učitelem. Takže souhlasil. Doslova tam říká, bylo mi z toho nevolno, to se přiznám. Zůstal učitelem, ale když přišel listopad 1989, tak už to nevydržel, stal se jedním ze zakladatelů občanského fóra v Sušici, kde dodnes žije, a vzal aktivně do ruky dění těch dnů. Takže jeho příběh sahá od května 1945 až do podzimu 1989. Takže tím jsme prošli 11 příběhů v knize Roll Out the Barrels, kterou jsme vydali letos u příležitosti 75 let od konce války, osvobození západních Čech a taky u příležitosti 30. výročí, kdy si tohle osvobození můžeme znovu v Plzni a na západě Čech připomínat tak, jak se doopravdy odehrálo. Já moc děkuju, že jsem mohla tady na Frame Festivalu byť v téhleté improvizované a neobvyklé formě knížku představit a věřím, že pokud po ní sáhnete třeba v našem e-shopu, tak vám udělá hodně radosti. Děkuju za pozornost.